Prosím vás, máme tady malý technický problém, já jsem dostal od kámoše nový ring light a úplně nevím ještě, jak se to ovládá. Tady... Já se dostanu nějaký záchvat, jak to tady furt bliká, taková diskotéka. Co mám se zoomem? Počkej, nenastavíme tam tematicky, třeba jako, že by to bylo červený. Jako valentýnský livestream, takže bychom tady měli jako... Dostaneme se tam, jo. Chvíli to tady... Ha, dobře, já než se tady problikám, tak zatím se tady můžeme... Takže se tady můžeme pozdravit. Tak já vás všichni... Oh my god! Už si pro nás jedou! Tak asi se nepřivítáme. No, já vás všichni vítám na našem valentýnským livestreamu. Dneska jsme vyladili i výzdobu, máme tady valentýnský balonky, takže... Já ještě ladím světla, pracuji na tom. Víte, že tady ladí světla. No, jak se všichni máte? Ahoj, ahoj, všichni zdraví. Nice, mám to. Zdravíme. Tak, to je takhle hrozně, to nejlepší. To je brutálně, brutálně světlý, ne? No. No dobrý. Takže oficiálně vás vítáme na Gabčiným valentýnským livestreamu. Dneska to bude v její režii, takže já tady budu plnit pro nějaký úkoly, nejsem moc připravený, tak uvidíme, jak to dopadne. Dneska budeme trochu jak na Love Islandu, protože tady budeme mít dvě challenge. Takže to bude zajímavý. No, každopádně asi už můžeme pomalu začít, myslím, ne? Počkala bych, ještě chvíličku. Ještě tady lidi nabíhají, takže ještě chvíličku počkáme. A tak, Kábi, je to tvůj livestream, tak musíš tady publikum nějak jako... Čekám, všichni zdraví, my taky všichni zdravíme. Ahoj, zdravíme Verču. Do kolika bude stream. Já si myslím, že to bude dneska tak na hoďku, ale uvidíme, necháme to tak jako přirozeně, jak vás to bude bavit, jak nám to půjde, takže tak. Tady píše někdo, že zdraví ze Zanzibaru, tak to závidíme, protože tady je mega zima, už se taky těšíme na teplo. Už by bylo léto. No, tak jdem asi na to. Dobře. Jdem na to. Začneme první challenge. A první challenge bude odezírací challenge. To znamená, že jsme tady nachystali sluchátka. A vždycky jeden z nás na sobě bude mít sluchátka a ten druhý mu bude mu vlastně říkat větu. A ten, který má ty sluchátka, tak musí odezírat z jeho úst. A musí poznat, co to je za větu. Takže to je asi tak jak vysvětlení. Doufám, že to chápete. Pokud to nechápete, tak to pochopíte během challenge. A kdo z nás začne? Já chci odezírat. Ty chceš odezírat? Já totiž nejsem připravený a ty mi to pak... Počkej, takže já budu mít na hlavě sluchátka. Ty budeš mít na hlavě sluchátka. Nebudu nic slyšet, jo? Ty mi budeš tady pouštět nějaký pecky. Ano, vůbec a budeš, ne. A já mám jakoby uhodnout, co ty jako říkáš. Přesně, já ti budu říkat větu a ty mi musíš odezírat z úst a poznat, co říkám. Jasně. Jo? A ty mi to pak řekneš? Co ti pak řeknu? Ty to uhodneš. No co, když to neuhodnu? No musíš to uhodnout. No tak když to neuhodneš a bude ti to tady trvat dlouho, tak ti to řeknu, no. No tak dobrý, no, tak já jsem ready, no. Jsi tak, ready, jo? Tak dobře, tak počkej. Já nevím, jak moc to máš na hlas? Co? Dáme to radši víc ještě trošku. Jak moc to máš na hlas? Co? Ty myslíš, že ty už to jakoby jede, jo? Ty už neřví. Co? Neřví, lásko. Jo. Neřví. No tak počkej, tak bude na mě nějaký znamení, jakože už to je. Jo, jasně. Dobrý, tak neslyší, tak doufám. To je docela nahlas teda, jakoby. Co? Jo. Ježi, mám hrozně řve. Tohle ještě dopadne blbě. Trošku se toho bojím tady. Počkej, tady mám. Já mám totiž tady připravený věty. Takže, a jsou docela dlouhý. Bojím se, že to Pítr jako neuhodne, ale snad neslyší. Dneska jsem tě nabourala auto. Co? Dobrý, neslyší mě. Takže začne, já se musím otočit k němu, aby mě viděl, takže... to nepůjde. Dobře. Začínám, jo?
Začínám. Začínáš. Mhm. Hrajeme teď Justin Bieber. Co? Už jedem? Mhm. Takže věta je. Přísahám, že zítra Gabči udělám snídaní do postele. První slovo je přísahám, to vím. Jo nebo ne? Pšššt. Jo. A dál? Pšššt. A dál? Že zítra. Že? Přísahám, že? Zítra. Se? Zítra. Nandám. Co? Přísahám, že zítra. Zítra. Přísahám, že si. Zítra. Hej, tak tohle nedám. Počkej, počkej. Přísahám, že. Přísahám. Pšnervy. Přísahám, že zítra. Zítra. Vůbec nevím. Zítra. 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 Že. Přísahám, že chci srát. Co? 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 Ne. Něco na s? Ne. Z. Z. Z? Mhm. Zítra. Žrát. Zítra. Žítra. Zírat. Zítra. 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 Ano. A, přísahám. Přísahám, že zítra. Pšt. Jo. Gabči. Co? Gabči. Se zlepší. Že zítra Gabči. Prší. Gabči. Naprší. Gabči. Mně, vole. Co? Já vůbec nechápu. Co? Že zítra. Přísám, že zítra naprší. No až naprší a uschne, tak to možná budeš něco přísahat, no. Přísahám, že zítra Gabči. Gabči. Napřed! Šom, to ještě ukazuju, ne? Gabči. Co? Gabči. Ne? Gabči. Nabuším, nebo co? No, nabušíš. Přísahám, že zítra. Ne, nenabušíš nic, lásko. Gabči. Na? Začíná to na? Ne. Ne. Tak ne. Jak? G, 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 g. L? G. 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 Ano, Gabči. Gabče? Jo. Přísahám, že zítra Gabče? Udělám. Udělám? Snídani. Ty vole, se bojím, co ti udělám? Co ti udělám? Snídani. Sní. Mě napadá jenom samý strašný věci. To tady nemůžu říct. Snídani. Snídani. Lítání. Snídani. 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 Do. Do postele. Jo. Přísám, že zítra udělám Gabče snídani do postele. No tak to je dobrý, no, tak to je pecka. Tak já ani nevím, co tady přísahám, tyjo, to je dobrá, dobrá fintička jako tohleto, dobrá fintička. Ale máme to. Hej, hrozně bolí uši, to je hrozně. Už neřvi, neřvi. Tohle, tak tohle byl masakr. Tak tohle, tyhle, to je nahlás úplně, já sejte, jak to je nahlás. Ježiš, jsi tak hrozně řval, že to bylo ještě, co to je za písničku ještě hroznou. A hluchla teda. No tak já rozjetra na ušní, protože já jsem úplně vyto. No, tak co teď? Takže teď jsem na řadě já, jo, tak jsem zvědavá. Přísahám, že zítra udělám Gabči do postele snídaní. No, ale to musíš splnit. Snídaní do postele. Už to řekl, přísahal jsi. Tak počkej, co bych teďka přísahal. Ne. No, tak dělej. To prdele. Říkaj. Tak dobrý, prosím vás, napište mi tady, co mám jakoby říct, jo? Co mám říct? Já tady zakryju. Ty zakryju. Co mám říct? Co mám říct, Gabče? Vy mi tady nepomáháte vůbec. Přestaňte se smát, to něco mi řekl. Ty si necháš radit! Jo! Ty si necháš radit! Já nejsem. To je nefér! Já nejsem.
Tak počkej, tak dobrý, tak první dám to, já si něco vymyslím. Tak co bych si vymyslel? Tak, můžu? Jedem, jo? Let's go! Slyšíš mě? Tak jedem, jo? Takže... musím... Já tě trošku slyším, když řveš. Tak já nebudu řvát. Poctivá. Teď už tě neuslyším. Tak jo. Tak. Musím... Musím... Se... Srát. Nemusím srát. Musím se. Musím spát. Ne, se. Se. Musím se. Se. Ti. Ty. Já. Ti. Musím se ti. Musím se. Ti. Ty. Ne, ti. Pane bože. Musím. No to bylo, tady co mi říkáš. Musím. Musím se. Ti. Tobě. Mě? Ano, tobě. Musím se. Tobě. Tobě. Musím se tobě. Jo. K něčemu přiznat. Musím se tobě. Ano. K něčemu. K něčemu. Ano. Přiznat. Přiznat. Jo. Bojíš se? Čemu? Na? Já? Na? La? Na? Co? Co jsi dostala škytavku, ne? Co? Na? Já? Na? Nu a? Na Love Islandu? Co? Tak tohle nebude na hodinu, tohle bude na 3 hodiny. Musíš víc artikulovat. Nu a? Co? Nu a? Na? Na? Ano. Love? Co? Love? Love? Ano. Islandu? Islandu. Jo. Sam? Sem. Tady do reklamy, ty mě slyšíš teďka. To je moc jednoduchý. To byl nějaký krátký playlist. Je to je reklama, jo dobrý. Slyšíš mě? Na Love Islandu. Sem. Sem. Ti. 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 Mhm. Zahnu. Na Love Islandu jsem ti. Zahnul. Zahnul. Nalil. Nalil? Zahnul. Stáhnul. Stáhnul. Ne, zahnul. Co? Zahnul. První písmeno. Z. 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 Co ty nic neděláš? Z! Z! Pane bože. No, slovo. Zahnul. Zahnul. Zahnul? Jo. Cože? Moment, ještě to mám pokračování. S. S. Ti? Ne. Ne. Na Love Islandu jsem ti zahnul s... Na Love Islandu, jo to pokračuje. Jo. Na Love Islandu jsem ti zahnul s... Vildou. Co? Vildou. Počkej, nehraj mi hudba. První písmeno. V. V. V.
Veldou! No tak dobrý, máme to tady z prvního toho musím srát se vyklopala celá věta. Dobrý. Jo, tak s Veldou jsem samozřejmě nikomu nezahnul, ale tak jako pro tu srandu jsem tady musel trošku to. Takže teďka jsem na řadě zase já, jo. Výborný. Ale ty docela dobře artikuluješ, jakože v pohodě. Jako jsem tam jsem měla nějaký samozřejmě. Artikuluješ. Gabča je opilá, ne? No to teda si pište. Co? Ty to je hrozně nahlas, to nejde mít na těch uších. Kde je ten ten? No slum to nějak. To by moc? To je strašný. Kuka? Řekni něco. Raz, dva, tři. Ještě to trošku přijde, no. Dobrá hudba. To je moc, to je moc. Dobrý, jedem dál. Neslyšíš mě. Jedem dál. Neslyšíš mě. Smrdíš. Co? Dobrý, neslyšíš mě. Dělej. Jo, jedem, pane bože. Takže. Nikdy. Nikdy. To bylo nějaký lehký moc. Nikdy? Nikdy. Nikdy. Všš, neřvi. Nikdy nedávám. Mě hrozně vadí ta hudba, já se soustředím na ty slova v té hudbě, vůbec nedokážu to. To máš smůlu. Nikdy, no dobrý, nikdy. Nikdy nedávám. Králám. Nedávám. Nasávám. Nedávám. Nikdy nadávám. Ty tady tak živeš. Nikdy. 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 Nikdy nenadávám. Ne. Nikdy. Nikdy. Uh-huh. Nikdy. Uh-huh. Nedávám. Počkej, nikdy. Nikdy. Nedávám. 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 Počkej, začátek je někdy anebo nikdy? Nikdy. To druhý. Uh-huh. Nikdy. Uh-huh. No a co dál teda? Nikdy nedávám. Ty furt někomu nadáváš, ne? Neříkáš něco takovýho. Nenadávám. Nikdy ti? Nikdy. Nedávám. Nikdy tě? Nedávám. Ne tě. Nikdy tě nedávám. No, někdy tě fakt nedávám, ty vole. To máš pravdu, lásko. No, každopádně. Nikdy. No nikdy. No a dál? Nedávám. Jedno slovo. Nikdy nedávám. Nedávám. Tak všechno. Ne. Nikdy nedávám. Děk za info. Nikdy nedávám. Jo, dolů. Druhou šanci. Dolů. To by nejde hudba. Co? Dolů. Nikdy nedávám dolů. Nikdy nedávám. Dolů. Domů. Dolů. Lelelele. Nikdy nedávám dolů. Dolů? Nikdy nedávám dolů? Prkínko. Brčko? Prkínko. Pitíčko? Prkínko. Nikdy nedávám dolů. Prkínko. Mlíčko? Co to je za slovo mlíčko? Prkínko. Co? Prkínko. Pytlíč. Prr. Jo. Rr. Jo. Prkínko. Brníčko. What the fuck? Co to je? Lásko, soustřiďte. Prkínko. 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 Nikdy nedávám dolů prkínko. Nikdy nedávám dolů prkínko? To nedáváš, no. To je kdo? Od Záhoru. Občas jo? Já dám furt dolů. Od záchodu. Od záchodu. Záchodu. Od záchodu. No. A jo. To je všechno. To kecáš ale. No tak to teda nekecám. Nikdy. Jdem se nám podívat?
Mám se jí podívat? Ne, teď jsem tam byla já. Já v ovládání. Dám si diskotéku. No, good. Jo, ty jdeš teďka. Teď jdu já. Gabča jde teďka. Ježíš, tohle z toho, já se z toho vždycky úplně zapotím z toho vysvětlování. Já jsem z toho úplně spocený. Co to je, prosím tě, lásko, brníčko? Já nevím, myslím, že mluvíš o nějakým brnění. policajti. Já si jdu dát diskotéku. No, tak dobrý, no. Tak, ty na mě s prkínkem takhle, já ti dám, děvče. Takže, čekáte, já se přepnu na to, do normálu, tak, jedem? Jo. Co je, to vypla? Jo, dobrý, jedem, jo? Tak, můžu? To žereš? Jedu. První slovo. Věta. Jo. Dobře. V noci. Vody. V noci. Vor. Co? V noci. Vohni. V noci. V. Ano. V. V noci. Vo. Noci. V loni. Ne. Já jsem si myslela, že si chceš zase k něčemu přiznat. To nebude tvé přiznání. Takže, v ohni. V noci. Vy. Noci. Vynosit. Ne, v noci. N-O-C-I. V noci. V noci. Jo. No. Chrápu. Chrápeš. Chrápu. Chrápeš. Tak. Co? Tak. Jak? Tak. Drak. Tak. Tak. V noci chrápu, tak. Jak moc? No hodně, tak. Jak moc? Noci chrápu, jak? Ne, tak, v noci chrápu. Tak? Jo, tak. Jak? V noci chrápu, tak. V noci chrápu, jak? Ne, v noci chrápu, tak. Tak? Ano. Že se. Já. Ty? Jo, já. Já. Ne, já. Já. Já bojím. Že se ty. Bojím. Potím. Bojím. Potím se taky, ale u toho, no. Bo. Bojím. Ne, bo. B-o. Bojím. Ano. Že. Že. Zašla válka. Zažvu. To žveš, no. Začala. Válka. Reklama. Jak? Jo, tak. Vůbec nevím, kde jsme. V noci chrápu tak. V noci chrápu tak. Tak počkej, v noci chrápu tak, že se. Pítr. Bojí. Že? Jít na záchod. To taky, ale bojím se ještě horších věcí. Bojí, že? Že? Začala? Za. Čla? Začala? Spadla? Začala. Z ačla. Sešla? Z ačla. Začla. Začala? Začala. Válka. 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 To je všechno. Kecáš. Kecám. Kecáš. Dobrý. Kecáš. Dobrý, máme toho kapčetou holda. No tak... Tak jo. Ty mi takhle to, mi to vracíš teď docela. No já ti dám prkínko, že nedávám dolů. Hele. To je hrozně nedlouho. Kolik jsi to měla naplánovanýho?
Ještě máme jednu challenge a pak jenom rychlou Q&A. Tak já bych teď tomu dala ještě jedno kolo tady to. Dobře. A pak už bychom se přesunuli na další challenge. Dobře. Takže. Vždycky musím podívat, jak to mám sformulovaný tu větu, protože bych se do toho hrozně zamotala. Jo. Tak teď... Tady lidi píšou, že jsi těhotná. No. Naprosto. tak, a teď si dáme větu. Jestli poznáte, protože je to věta z Love Islandu a řekli Peter. Vůbec nevím, co říkáš. Takže takže to spíš pozná asi ti, kteří sledovali Love Island. No, jdeme na to. Máčku, jdeme na to. Jo? Mám nejvíc sexy malíčky na nohách. Mám pro tebe sexy oblaček. Skoro. Mám. Nejvíc. Deník. Nejvíc. Mám. Nejvíc. Sexy. To pozná to slovo. Malíčky. Pejček? Co to je za slovo? Pejček. Já nevím. Malíček. Pejsek. Jasně. Mám nejvíc sexy pejsek. To dává smysl. Mám nejvíc sexy malíčky. Malíčky. Peří. Malíčky. Malíčky. Pelíčky? Je to na P? Ne. M. M? Malíčky. Malíčky! Na nohách. To je všechno? Na nohách. Na nohách? To je ono? Jo, jsem dobrý. Malíčky dám vždycky. Tak jo, poslední kolo. A přesouváme se. Přemýšlím, co si na tebe vymyslím. Mějš došle nápady. Mixer zrovna, tady jsem měla v uších. Mixer. Jsem čelodný, ale ne s tebou. Pojďat o ruku. Prosím vás, já teďka nemůžu nikoho žádat o ruku, jako. Chci udělat nějaký prachy nejdřív, ne? Pak, víte, co to stojí? Já si dělám srandu. Gabi, prosím tě, nebudu ti to pouštět pak radši zpětně, nicméně. Co? Dobrý, nic, jdeme. On se ze mě dělá určitě prdel, teď co? Ne, nedělám. No, jasně. Nedělám. Hele, tak prosím tě. Jo, tak jo. Zítra, když jsme u toho slibování, jo, tak tady budete... Už jedeš? Moment. Mluv k mé ruce. Co jako? Dobrý. Sliby, tady budete svědkem dalšího slibu. Gabče, já musím dělat snídaní, tak Gabča. Dobrý, tak jedem. Let's go. Můžu? Mhm. Zítra. Pítra? Ne, zítra. Vítr. Zítra. Zítra. Síla. Zítra. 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 Ano. Zítra. Mně. Ne, zítra tě.
Tě. Zítra. Ano. Tě. Se. Tě. Ču. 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 Tě. Tě. Budu. Zítra tě. Budu. Zvu. Ne. Budu. Budu. Zítra tě. Budu. B. Udu. B. Budu. Budu. Celý. Celý. Ve. Celý. Ve. Vel. Celý. C- Velký. C. E. L. I. Č. Čelý. Celý. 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 Počkej, reklama. Pitomí reklamy. Pitomí reklamy. Další reklama. Máme tu komerční přestávku. Ale tady je hudba. Máme tu komerční přestávku, tak si tady dáme malou diskotéku. Hotovo. Hotovo, můžeme jet. Takže zítra tě budu... O, to je dobrá. Zítra tě budu... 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 Zítra tě budu... Celý... Celý... Den... Den... Masírovat... Mr... Co? Mr ne, m-a. Ma... Ma... Pane bože. M, milovat. Masírovat. M, a. Ma. Sírovat. Sírovat? Ano. Masírovat? Naha. Jo, jo. Co jo, jako? Nebudu. Budu vás. Naha. Já. Ne, naha. Já, ty. No ty mě, ne. Ale naha, naha, ty jsi to nedokončila. Naha, že to není všechno. Jo, ještě jo. Já. Ty. Já. No, tě budu celý den masírovat. Co? No jo, už to máš. Já tě budu celý den masírovat. Naha. Dál. Naha. Hla. Naha. Hlad. N, aha. Na, na, na. Naha. Jo, na. Jo, na. Jasně, jasně. To je všechno? Jo. No, dobrý. No, tak tohle byla naše odezírací... Ano, vypnu si z toho sluchátka. No tak co tady máš dál připravenýho, děvče? Co tady mám dál? Mi to, prosím. Máme tady další challenge, která se jmenuje Kdo by spíš a otázky vlastně na Kdo by spíš jste nám psali na mém storyčku. Takže jsme vybírali z těch otázek, které jste nám psali a teď jsem si uvědomila, že jsem nechala tamhle opodal kartičky. Takže Pítr vás zatím zabaví a já první skočím. Zdar, zdar, zdar! Přebírám tady kontrolu nad tímhle live streamem. Nemám, nejsem připravený, než vlastně nevím, co vám řekl, že máte všichni super, že jste si užili víkend a... A už jsem tady! A je tady zpátky, takže je po srandě. Sedíš nepohodlně, hrozně. Prosím vás, Martin s Laurou se nevzali, Martin s Laurou natáčeli videoklip. No. Takže my se brát taky nebudeme. Takže, je tady challenge Kdo by spíš. A ta challenge spočívá v tom, že každý vlastně budeme mít tady tyhle ty kartičky na Pítr. Mm-hmm. Pítr. Gáby. Mm-hmm. A Gáby. Mm-hmm. A vždycky si přečteme tu otázku, kterou jste nám napsali. A podle toho, na koho to víc sedí, vlastně my budeme hlasovat, na koho to prostě víc sedí. Jo? Takže když tam bude třeba... Kdo by... často prdí. No, to zrovna. No, každopádně asi takhle to tak nějak bude probíhat. Takže já se tady nachystám ty otázky, které jste nám psali. A jdem na to. Takže, první otázka. Kdo by spíš měl dříve dítě? No, tak tady asi úplně není o čem, že? No. Otočte jména. Otočit karty.
Bráško, no. My toho točíme, ale maximálně takhle. Zrcadlové vám to asi jakoby nedám. To ale každopádně to snad poznáte. No, takže můžu mít asi na další otázku, protože tady asi není o čem. Prostě já jsem takový víc rodinnější typ a Pítr je prostě Pítr. Mohla bys to prosím tady našim divákům jakoby vysvětlit, co to jako znamená? Pítr je prostě Pítr. To je jako nějaká nemoc nebo jako, nebo jako co? Ne, to není nemoc, jenom prostě... Já jsem taková, že kdybych prostě na to už měla všechny jako potřební, jak to říct, prostě věci, jako že... Zázemí. Ano, zázemí a věk a všechno, tak bych to mým čili radši měla hned, ale Pítr... Ale tak to já taky. No tak to jako jo, no, ale prostě... Ježiši. Dřív bych ho měla asi já. Chceš říct, že jsi jako zazemovatější než ne, já? Ne, to ne, ale jakože prostě já bych ho asi chtěla víc dřív prostě, než ty. Mhm. Tak dobrý je, že měl 25. Tak hlavně jsme se o tom i bavili a ty... No co? Chceš až za dlouho úplně. Ježišmane. Další otázka. Co se jdeme se dál? Kdo by spíš při hádce vybuchnul? Jo, takhle. Jak toho mám vlas v puse. Jo, to asi jo, no. Jakože... Já jsem prostě beran, cholerický, tvrdohlavej, takže když už je hádka, tak... Asi je větší pravděpodobnost, že bych vybuchla dřív, já, no. Ale ty taky. Jo, tak... Dobrý, jedem dál. Jedem dál. No, tak ty tady je specialitka, kterou si vybral Pítr. Kdo by spíš olízl hovno? To proč jako já? Ty furt jíš nějaký tady nechutnosti. Cože, a jaký jím nechutnosti? Ne, třeba... Nic. Co? Co jsi chtěl říct? Věc, kterou nemůžu říct. Jdeme k další otázce. Jdeme dál. Jdeme dál, prosím. Kdo by spíš měl sex každý den? Co jsi mohla na tom jednu kartičku? Ale ty taky. Jo, ale ty jsi... Ježiš, na tomhle jsem byl za největší prase. Kdo z nás utrácí víc peněz za blbosti? Ježiši, co? Cože? Tak to mi řekni, za co já utrácím, jako. Řekni mi, za co já utrácím. Lesko, ty celou dobu... Hele, já taky moc neutrácím. Ale ty celou dobu šetříš, jo, že no. Toto, tamto, to. A pak vždycky dotáhneš nějakou blbost, jakože třeba projektor, na který se díváš každý den. Ale jo, je to dobrý, ale je to prostě jakože, nepotřebuješ to, ne? Já si kupuju věci, které potřebuju. Jasně, takže pokaždý, kdy jenom takhle ucejtíš nějaký obchod s oblečením, ne. Které je třeba 3 kilometry daleko. Cože? A ty kolem mě teda jako náhodou jdeš. Božko, to není pravda. A přijdeš s taškama, že mi musíš zavolat, abych pro tebe přijel taxíkem, že to všechno neuneseš. Co kecáš? To se ani jednou nestalo. To máme každý den. Ty si tak vymýšlíš, Gabi forever, utrácí za kraviny. Kdo by se spíš stal prezidentem? A. No. Kde domov můj. To vám říkám, že bychom zažili. Skvět této země. To zrovna. Je. To by možná bylo ještě horší, než je to teď. No to už nevím, jestli to ještě jde vůbec. Vždycky to jde hůř ještě. Kdo by spíš vydržel rok bez sexu?
vydržím, co potřebuju. Co? Na pohodu. Ok, tak to jsem nečekala, že bude jednoznačný. Kdo by spíš naboural auto? Ježiši. Cože? Cože? Já jsem... Prosím já vás, jsem tak dneska, dobrá řidička. Prosím vás, dneska jsme najížděli do garáže. Já jsem z toho dostal 3, možná i 4krát malým infarkt, jo. Protože Kapsa tam zajížděla poprvé v životě. A do té garáže, jakoby, ok, není to úplně easy tam zajet, jo. Protože to je hodně, jakoby, stísněný prostor, prostě to... Hej, ale to byly prostě milimetry. Ale protože já to mám vypočítaný, ne? Vypočítaný, jo. Já jsem nic... Já to vypočítaný. Mám, kdyby si děl sebe, já to mám tak vypočítaný, na obou stranách, úplně jako vím přesně, kde jsem. Jasně. No. Dobře, no. No. Si to přepnu tady radši. Jdeme dál. Jdeme takže, dál. Kdo by se spíš přihlásil do další reality show? To asi jako, tak takhle bych dala. Do jaký bys šla? Nevím, až bude nějaká zajímavá, tak by šla, protože se mi prostě líbilo to, že to bylo jako celý jedna velká výzva a šlo bych klidně do další. Jo, třeba výměna manželek mi líbila by se tě. Výměna manželek, no tak až budeme mít nějaký děti, tak možná jo. No. Přepnu si tady světlo. Tak, jdem dál. Kdo by spíš zapomněl na narozeniny toho druhého? Jo, já si nepamatuju nic. Já mám dva svátky v roce a nevím ani jeden, v jaký den je. No já jsem se ho hlavně ptala, na který ten den slaví svátek. A on pro mě řekl, že na žádnej. A pak až zjistil, že mu chcou jako vlastně dávat asi nějaký dárek, tak řekl, že na oba, že ten svátek fakt jako fakt slaví, jo. Takhle se snažím. Takže... Mega hrotím svátky. Jasně. Tak jak jsi hrotil zítřejší Valentino, co se těším. Očekávám velké dary. Uh-huh. A kdo spíš dělá doma větší bordel? Tak tady není o čem. Lásko! To si ze mě děláš srandu. Hele, já tady mám jakoby židli, jo. Kancelářskou židli, na které bych rád, rád seděl a pracoval. Ale jelikož jsem tu židli vlastně od toho, co jsem tady nestihol, jakoby neviděl, protože je zaházená gabčiným oblečením. Tak musím hlasovat takto. Promiň, ale kmenová rada rozhodla. Lásko! Kmenová rada rozhodla! Počkej, to ani náhodou. Kmen rozhodl! Já tady jenom chodím. A sbírám tohle oblečení po Pítrovi, tohle oblečení, tady se válí oblečení, tady se válí trenky, tady ponožky, jedna ponožka pod postelí, druhá ponožka na skříni. Tohle tady dělám každý den a jakmile se válí někde náhodou moje tričko jedno, jako chviličku, o chviličku díl, než je pro ně jako přijatelný, tak už tady dělám bordel, takže lže, kecá. Kmen rozhodl. Hrozně lháš. No, tak co dál, co tam máš na mě? Kdo by spíš zbalil někoho na ulici? A proč tak nehlasuješ jako? Proč takhle hlasuju? No. Protože já nebalím lidi na ulici. Já taky ne. A kdyby to byla nějaká sázka, tak bych to asi dal. Co to teď meleš? Co to sválí? Počkej, že ty pro mě hlasoval, protože já balím lidi na ulici. No, než je větší pravděpodobnost, že bys balila někoho na ulici. Já na ulici lidi nebalím a nešlo bych s někým z ulice jako. A teď, když toho člověka potkáš na ulici, tak řekneš, hele, prosím tě, moc se mi líbíš, ale mohli bychom zalíst tady dovnitř, abych tě mohl, jakoby to. Jakoby co? No. Tady se teď ukážou ty tvoje praktiky. Jako já to neznám. No ne, já neznám, já nechápu tu logiku, jakože co je špatný na tom, jako někoho zbalit na ulici. A já neříkám, že to je špatný, jenom jakože, já nevím, jak jsem to nikdy nezažila a vlastně jako... Tak prostě to není pro mě zvykem nějakým, no. Takže tak. Takže to spíš prostě sedí na tebe, no. Kdo by spíš někomu napálil v Love Islandu?
to asi takhle. No, ale Petr asi měl možná jako už ty nervy občas i byly vidět. No. Já samozřejmě, jak vy víte, z naší potyčky z Paříže konflikty nevyhledávám. Proto taky během Love Islandu žádný konflikt nevznikl. Pokud by ale naše natura byla trošku jiná, tak se to tam řeší od rána do večera, ne? Já si srandu. Ne, tak naštěstí si k něčemu takovému jako ani neschylovalo, takže v pohodě. Uměli jsme se kontrolovat všichni. Tak a poslední valentýnská otázka. Mm-hmm. Kdo se dřív zamiloval do toho druhého? To je těžký. To mě zajímá. Tak počkej, tak dáme to na tři. Zavřeme oči, dáme to na tři. Jak to chceš tebe jako posuzovat? Já nevím. Já nevím. Jakože... Protože spoustakrát se mě jako lidi ptají třeba, kdy byl ten bod, kdy jsme se do sebe zamilovali, nebo prostě jako přímo na takovouhle konkrétní věc. A já vlastně fakt vůbec jako nedokážu říct, kdy byl ten bod, kdy jsme se jako do sebe zamilovali, nebo kdo první, nebo tak, no. Takže... Ale tak první impuls si dal asi ty, ne? Dobrá, tedy... No, ale bylo to si myslím, že hodně vzájemný. Prostě to tak nějak... Já to tady samozřejmě jenom Gabče prostě musím jí trošku polichotit, jo? Že ona nebyla ta, co se do mě zbláznila. No nebyla. Jasně. Skoro nebyla. Dobře. Jasně. No. Takže to byla challenge, kdo by spíš a... To je všechno? Je to všechno z challenge, no. Ještě jsem právě říkala, že tady dáme rychlý nějaký otázky, rychlý Q&A, co vás zajímá, nebo třeba i vy nám můžete napsat, jak budete slavit Valentína, jestli ho slavíte, jestli ho neslavíte. A tak, takže posledních takových 12 minut povídání si... Možná ani ne 12 minut. Hele, co dobu tady přemýšlím nad tím, jestli smrdějí nohy mě nebo tobě. Lásko. Pustím radši diskotéku. No, děkuju. No, takže co? Takže, jestli máte nějaké otázky, máme plány na Valentína? Hele, plány na Valentína... Pardon. Kruče má koronu. Ne. Plány na Valentína jsme měli, nicméně, jak asi můžete vědět, kdo to neví, tak my jsme se s Gáby vlastně dali k Vánocům úplně stejný dárek a to byl výlet do Paříže. Kdo by ještě nechápal, vlastně proč jsme do té Paříže, tak to bylo na základě té hry na Love Islandu, kde jsme předváděli sexuální polohu jménem Eiffelovka, jo? Takže vlastně to byl ten důvod, proč jsme do té Paříže jeli. A jelikož vlastně jsme to dali dvakrát a tak jeden ten termín byl vlastně, ten Gabčin byl na Valentína, já to trošku propracovanější než já, a ten můj byl vlastně minulý týden, takže v Paříži už jsme byli, takže do Paříže už znovu nepojedeme. Nicméně zítra tak asi se tady uděláme nějakou pohodu a příští víkend bychom chtěli vyrazit na nějaký hory, protože mě úplně drásá sledovat všechny ty stories z těch lidí z těch hor. To jo. Hodně mě závidím. Určitě plánujem místo právě toho mýho dárku si to vynahradit nějakým výletem, asi právě na ty hory jsme se bavili, takže to bude místo toho mýho dárku a zítra fakt jenom pohodička a uděláme si nějaký hezký večer. Mm. Takže my to asi ani jeden úplně moc neprožíváme, jako Valentín a tady tyhle ty svátky, takže tak. Mějte se rádi každý den. Přesně tak. Nejen na Valentína. Víte, kde je vtip na Gáby. Já nemůžu, mě byste pak nadával, že jsem na ní zlej a... No, už to bylo dost. Ne, teď my se tak poštukujeme furt, takže... Ale počkej, tady někdo psal, jestli máme někde... My jsme totiž v Olomouci měli taky meet and greet s lidma a jedna holčička nám tam dala takovou koláž, teďka se ptala, jestli tady máme.
No, jinak se nás i hodně ptáte, jestli budeme znovu v Olomouci, nebo jestli třeba budeme někde jinde, tak se nemusíte bát, ale budeme ještě i jinde v jiných městech, nejenom v Olomouci. Takže tady Olomoucí to sice začalo, ale neskončilo. Ale uvidíme, jaká bude situace a podobně, takže... Tady to máme. Určitě bude možnost se s námi potkat. Máme to tady schovaný. Máme to schovaný. To jsou ještě nějaký obrázky. Ale jsme dostali, ano. Tohle je Gabča, prosím vás. A tohle jsme my dva. Jo, dostali jsme krásný dárečky na setkání, moc děkujeme. No. Hele, co se týče tý tour, tak samozřejmě je to v plánu všechno, ještě se to vymýšlí, ale mohl bych dát nějakou anketu, nebo možná do otázek, tak vám tam dám, abyste tam psali jako města. Pardon, něco škrábe v krku. Tady mám taky důležitý sdělení, teďka do prčic. A mohli byste mi tam napsat, jaký města vlastně byste chtěli nejvíc, aby jsme tam dorazili. Samozřejmě měly by to být nějaký větší města a bohužel asi nemůžeme dorazit do každý velký Býteše. Ale Ostrava, Brno, Pardubice, Hradec Králové, Plzeň, Karlovy Vary a všechny takové jako větší města, tak samozřejmě, pokud bydlíte někde okolo do 20 minut, tak nějaký takovýhle větší města by to měly být. Slovensko. No Slovensko, pokud byste chtěli i Slovensko, tak za mě asi Bratislava, Košice. Nevím, jaký další města potom. To byste mi asi napsali. Takže tak. Mám koušti tady nadává za můj Býteš. pardon, já jsem si dělal celé. Jasně, dělal. No. Tak co, Gáby, co bys ještě chtěla sdělit? No, myslím si, že už jsme se tady všechno tak nějak sdělili. Jestli máte ještě něco, co vás zajímá, tak poslední nějaká možnost na nějaký otázky. Teď nám tady vypisujete města, tak nebojte se, my to všechno naplánujeme a dáme vám samozřejmě vědět, kde se s vámi potkáme a tak. Gáby je skoro z Brna. Já nejsem z Brna. Jsem z Velký Býteše. Já jsem z Vysočiny. No, takže už to asi pomalu ukončíme. Tady... Jo, fun fact. Jo, to jsem četl, no, že je vlastně jako ilegální fotit Eiffelovku v noci. Že na to jsou nějaké autorský práva, ale... nemyslím si, že by to někdo dokázal uhlídat. Protože se tam fotí úplně všichni. Bude pokračovat Love Island After. Love Island After už pokračovat nebude. Poslední díl byl vlastně ten vánoční, kdy už jsme si tam vlastně všechno probrali, co bylo potřeba ještě probrat, takže Love Island After už pokračovat nebude. No. Jinak s bydlením, tak to máme tak, že v tuhle chvíli už máme v podstatě všechno hotové. Teďka nám tady chybí jenom takovej bar, který je spojený s úložným prostorem, který nám dělají kluci z Plzně. A dneska jsem to dával na storyčko, tak když tak běžte sledovat, protože jsou úplně extrémně šikovní. A co se týče nějakých teďka připravených projektů, tak já už vám můžu říct, že já budu moderovat backstage, Tvoje tvář má známý hlas. Takže pokud máte rádi tuhle show, tak se určitě budeme potkávat tam a s Gabčou plánujeme samozřejmě další spoustu věcí. Uvidíme a pokud se nám, nebo za jak dlouho se nám třeba podaří rozběhnout YouTube channel, protože samozřejmě je to hodně náročný a já bych třeba i teďka jenom ten vlog z té Paříže chtěl se stříhat, ale bohužel jsem na to ještě neměl čas, takže možná udělám takový ten mini vlog, který jsem tady už dělal předtím z výletu. Ale na žádný delší formáty to ještě bohužel časově nevidím. Přesně tak. No,
Tak to už je asi teda všecko k dnešnímu live streamu. Mm-hmm. Moc děkujem, že jste to s náma vydrželi až sem. A zase pro vás něco vymyslíme. Příště se potkáme asi zase u Pítra na profilu. Přesně tak. Takže si užijte Valentína, buďte na sebe hodný a tak. Přesně. Přesně. Nevyužívejte Valentín k tomu, abyste si dávali dárky a měli se rádi jenom ten den. Dělejte to každý den. Přesně tak. Moudro na závěr. Mějte se krásně, čau. Tak čau.